Kláďo, ty jsi jako tradičně strávil většinu letní přípravy v Kanadě, jaký to bylo letos? Tak trošku specifický, no, dlouho tam všechno bylo zavřené, včetně posiloven, takže jsme museli hledat místa, kde se bude dát trénovat, co jsme nakonec našli, bylo to v takové garáži, ale účel to splnilo a pak vlastně během měsíce a půl se pomalu začaly ty restrikce uvolňovat a už jsme mohli občas zajít do normální posilovny, takže myslím si, že mám natrénováno, ale jak říkám, bylo to trošku specifický. Ta doba je specifická, taková unikátní a každý se s tím musí vypořádat. No. Celkově Kanaděni vlastně brali celou tu situaci, protože to je tady v Čechách, víme, jak to bylo. A tak ze začátku to nebylo až tak hrozný, jako že by se nosili roušky a takovýhle věci. Většina obchodů byla otevřená, ale pak se vlastně situace trošku zhoršovala, takže se zaváděly, jak říkám, různé restrikce. Což tady už se uvolňovalo, ta vlna tam přišla trošku díl a měsíc a půl po tom, co tady už kluci trénovali, byly otevřeny posilovny, tak u nás v Kanadě se to otevřelo tak nějak po měsíci a půl a teďka, co jsem slyšel poslední věci, tak tam jako asi po celém světě přichází taková, já nevím, jestli druhá vlna nebo ještě doznívá ta první, takže teďka než jsem odjížděl, tak se tam zavádějí roušky, no. Asi pochopili, že bez toho to tam asi nepůjde, takže teďka si ty restrikce jsou tam zase větší, ale jako všude asi ekonomika už se doufám, že znova nezastaví a zůstane to jenom u těch roušek. Vlastně kluci měli jako tradičně možnost v červnu vyjít na led, měl jsi taky šanci v Kanadě jít na led? Měl, ale těsně před odjezdem, no, byl jsem asi 4x nebo 5x, no, posilovny se otevřely trošku dřív, ale tady ty zařízení, jako jsou zimáky, tak to bylo jedna z posledních věcí a museli jsme tam chodit už převlíkaný, protože kabiny byly zavřený, takže normálně si jenom zavázat brusle u ledu a jít na led a hned po ledě jsme museli domů a pak ke konci, když už se tam trošku rozjíždělo víc, tak tam měřili teplotu u vchodu, no, takže zase no, takový divný, ale no, když to ochrání ty ostatní, tak proč ne? A jak jsi teda těšil tady zase na kabinu, na kluky po dlouhé době? Tak určitě jsem se těšil, je to takový divný noc. Já tam trénuji v takové malé skupině a tenhle rok to byla ještě menší skupina, protože některý kluci se báli s malýma dětma nebo co mají starší rodiče, tak nechtěli nic riskovat. Samozřejmě je to tady lepší, no, srandičky, že jo, čeština. Už jsem se těšil na řadu kluků, takže už jsem rád, že jsem tady. Tam proběhly nějaký srandičky na dálku na Instagramu, kluci tam si připravili pro tebe něco, kvitoval z toho? Já kvitoval, no, to si ještě potom promluvím s Hanem a se Zachem a ještě si to musím promyslet, jak se jim obděčím, no, za tyhle věci, ale určitě mě to potěšilo, že se na mě vzpomněli. Každopádně teďka tady už seš týden, že jo, na ledě s klukama, tak jaký to je, to těžký se do toho dostat? Tak samozřejmě, tak jako kondice mimo let je jedna věc, ale kondice na ledě je druhá věc. No. Vždycky můžete mít naježděno na kole, nebo na airbike, nebo na posilováno, ale pak jdete na led a je to úplně co jiného, to používáte jiný svaly, takže jsem rád, že už jsem jednou až dvakrát denně na ledě a už se můžu připravovat plně na tu sezónu. Vlastně ve čtvrtek už dokonce i první zápas s Karlovými Vary, tak jak se na tohle těšíš? Tak mě to vypadá, že asi dostaneme volno, budeme hrát asi, já nevím, no, na tři liney a postupně každá linea dostane asi jeden zápas volno, ale těším se, no, tak že jo, ty tréninky, nikdo nemá rád tréninky a už se těšíme všichni, až si zahráme proti někomu jinému než proti sobě 5-5 a samozřejmě to kvituju. Jak vůbec teďka, když vlastně furt se neví, jak to bude s těma divákama, že jo, je to omezený, každopádně start extraligy se blíží, tak myslíš, že to má cenu rozjíždět bez lidí i třeba? Za mě určitě, jako podle mě není na co čekat, jako já nevím, co se změní za měsíc, jo. Rád bych viděl nějaký plán od svazu, co kdyby se, já nevím co, prostě aby tam byl nějaký plán, teďka nikdo nic neví, všichni mlčí a je to takový podivný, jo. Když se podíváte na ostatní ligy, tak mají nějaký plány a prostě to očekávám, že ten svaz se k tomu postaví čelem a dá na mě nějaký signál, ale za mě i
co slyším tady v kabině, tak kluci chtějí začít hrát, no. Ať už s divákama nebo bez diváků, nebo s nějakými restrikcemi, jako nám to je tak nějak jedno. Samozřejmě musíme ochránit sami sebe nebo ty lidi okolo, jo. To je priorita číslo jedna, ale podle mě není na co čekat a doufám, že se začne bez diváků, tak i stát, že nás nějak podpoří a že není to sranda, jako je to celosvětově, jak říkám, unikátní situace, není to sranda, ale na druhou stranu podle mě ty lidi potřebují nějakou zábavu, aspoň v té televizi a my jsme pro jim tu zábavu dát.